Tohle mini spiderko ve tvaru psí známky, doktak. Už známe, už jsme si tady představovali, tuším, jinou verzi. Krabička zmenšená, spiderko, aktuální design, aktuální produkce. Nůž navrhl pan Serge Pančenko, což je Ukrajinec. A krom toho, že je to vlastně nůž ze psí známky, je tady zcela nový typ pojistky. Je to jakýsi frame lock, v tomhle případě v G10 nebo v karbonovém rámu, ono to je kombinace, takže to je G10 a s laminací z uhlíkových vláken. V tom je takový jazyček, jakoby frame lock, jestli se to tak dá nazvat, s kuličkovým ložiskem, nebo s kuličkou z kuličkového ložiska, který zajišťuje zajištění. Je to takový slip joint frame lock. Ještě by se tam dalo nějak zakomponovat ta kulička. Zcela ojedinělá pojistka v nabídce firmy Spiderco. Tohle je verze s čepelí z CPM S30V. Viděl jsem tady, když jsem hledal k tomuhle data, ještě i verzi z CTS BD1 a hliníkovým rámem, tuším. Bude trošku levnější. Jinak ten nápad udělat nůž se psí známky určitě není ojedinělej, to asi těch pokusů bylo víc, ale čeho se ujme Spiderco, tak to zpravidla díky jejich preciznosti, přesnosti, taky tomu ustálenému designu s dírou, tak to vždycky dopadne velmi dobře. Myslím, že to je velmi dobře použitelný, drobný řezací nástroj. Nazývat to nožem by bylo asi už trošku nadnesený. Tady vidíme logo Serge. Vyrobeno Taichung, Taiwan. Nositelný na krku, velmi pěkný i šperk. Pro nás nožový milovníky, nebo jak to nazvat jinak, obdivovatele nožů, to by bylo takový asi, nebo fandy do nožů. Je to ten nejkrásnější šperk, jaký můžeme nosit, pokud vůbec nějaký nosíme, já na to moc nejsem. Vrcholem jsou asi hodinky, co jsem ochotný na sebe natáhnout. Snubák nenosím od svatby, protože mi překážel, teď už se mě ani nevidí na prst. Nějaký ty řetízky, to jsem vzdal v pubertě, protože jsem to pořád někde sundával, se nandával. Ne, že bych ztrácel, nestrácel jsem. Ale hodinky jsem nosil od jak živa. Teď je nosím jenom příležitostně do společnosti. Spíš jako doplněk. Zrovna tak může fungovat tenhle doktak.